Během své cesty kolem světa jsme spatřili již několik mloků, ale neměli jsme dosud příležitosti dáti se s nimi do řeči tojce. Proto laskavý čtenář pochopí náš podiv, když jsme se na pobřeží tak opuštěném setkali s mlokem a na to zaslechli otázku v naší rodné řeči, kdo zde mluví, zvolal jsem českaj. Byli jsem tak směl, pane, odvětil mlok úctivě povstávaje. Nemohl jsem odolati, slyši poprvé v životě český hovor. Jakže, úžasl jsem, vy umíte česky? Právě jsem se bavil časováním nepravidelného slovesa býti, otušil mlok. Toto sloveso je totiž nepravidelným ve všech jazycích. Jak, kde a proč? Naléhal jsem. Jste se naučil česky? Náhoda mi zanesla do rukou tuto knihu, odvedl se mlok a podal mi knížku, kterou držel v ruce. Bylo to česky pro mloky a její listy nesly stopy častého a pilného používání. Dostal se sem se zásilkou knih obsahu poučného. Mohl jsem si vybrat geometrii pro vyšší třídy škol středních, dějiny válečné taktiky, průvodce po dolomitech nebo zásady bimetalismu. Zvolil jsem si však tuto knížku, jež se mi stala druhem nejmilejším. Znám ji už celou z paměti, avšak nalézám v ní stále nové zdroje zábavy i poučení. Moje paní i já jsme projevili svoji nelíčenou radost i podiv nad jeho správnou, a téměř srozumitelnou výslovností Schweiz. Bohužel není zde nikoho, s kým bych mluvil česky, pravil náš nový přítel skromně, a nejsem si ani jist, je-li 7. pád od slova kůň, koně nebo koňmi. Koň mi řekl, jsem. O, ne, koni, zvolala moje paní živě. Kik. Byl byste tak laskav a řekl mi, tázal se nás milý besedník horlivě, co jest nového ve stověžaté matičce Praze? Starosté příteli, odvětil jsem potěšen jeho zájmem a několika slovy jsem mu nastínil rozkvět naší zlaté metropole. Jak radostné jsou to zvěsti, pravil mlok s netajeným uspokojením. Zdali pak ještě visí na mostecké věži uťaté hlavy popravených českých pánů? Už dávno ne, řekl jsem mu poněkud, přiznám se, překvapeného otázkou. To jest věru škoda, mínil sympatický mlok, Kačáhen. Byla to vzácná historická památka. Buď bohu žalováno, že tolik znamenitých památností vzalo za své ve válce 30leté. Neklamu-li se, byla tehdy země česká obrácena v poušť, zbrocenou krví a slzami točápčka. Ještě štěstí, že tehdy nevyhynul Ginity v záporu. V této knížce stojí, že prý jest na vymření. Bylo by mi toho velmi líto, pane. Vás tedy upoutaly i naše dějiny, zvolal jsem radostně. Zajisté, pane, odtušil mlok, zejména pohroma bělohorská a 300letá poroba. Četl jsem o nich velmi mnoho v této knize. Jste zajisté velmi hrdí na svou 300letou porobu. Byla to veliká doba, pane. Ano, těžká doba, přitakal jsem. Doba útisku a hoře. A upěli jste? Ptal se náš přítel s dychtivým zájmem. Upěli, trpíce nevýslovně pod jařmem sveřepých utiskovatelů. To jsem rád, oddechl si mlok. V mé knize to právě tak stojí. Jsem velmi potěšen, že to je pravda. Je to výtečná kniha, pane, lepší než geometrie pro vyšší třídy škol středních. Rád bych jednou stanul na památném místě, kde byli popraveni čeští páni, jakož i na jiných slavných místech krutého bezpráví. Směl byste se k nám podívat, navrhl jsem mu srdečně. Děkuji za laskavé pozvání, klaněl se mlok ke čápěnu. Bohužel nejsem tak dalece ve svých krocích volen. My bychom vás koupili, zvolal jsem. Chci říci, snad bychom národní sbírkou mohli opatřit prostředky, jež by vám umožnili. Nejvroucnější díky, mumlal náš přítel zřejmě dojat. Slyšel jsem však, že vltavská voda není dobrá. My totiž trpíváme v říční vodě nemilou úplavicí. Načež se maličko zamyslel a dodal, také bych těžko jen opustil svou milou zahrádku. Ach, zvolal moje paní, já též jsem nadšenou zahradnicí. Jak vděčná bych vám byla, kdybyste nám ukázal dítky zdejší flory, s největší radostí, vzácná paní. Děl mlok zdvořile se ukláněje. Nebude-li vám totiž vaditi, že můj libosad je pod vodou? Pod vodou? Ano, 2 metrů. A jaké květiny tam pěstujete? Mořské sasanky, pravil náš přítel, v několika vzácných druzích.
rovněž mořské hvězdice a mořské okurky, nepočítám-li keře korálové. Blach, kdo pěstoval své vlasti jednu růži, jeden štěp, jak praví básník. Bylo nám po hřichu loučiti se, neboť loď již dávala znamení k odjezdu. A co byste vzkázal, pane, řekl jsem nevěda, jak se náš milý druh jmenuje. Jmenuji se Boleslav Jablonský, upozornil nás Mok ostýchavě Kariác. Jest to po mém mínění krásné jméno, pane. Vybral jsem si je ze své knížky. Co byste, pane Jablonský, vzkázal našemu národu? Mlok se na chvilku zamyslel. Řekněte svým krajanům, pravil posléze s hlubokým pohnutím, řekněte jim, aby nepropadly staré slovanské nesvornosti. A aby chovali ve vděčné paměti Lipany a zejména Bílou horu. Nazdar, má poklona, skončil náhle, snažil se přemoci své city. Odjížděli jsme člunem zamyšlení a dojatě. Náš přítel stál na skalisku a kynul za námi rukou. Zdálo se, že něco volá. Co to volal? Ptala se moje paní. Nevím, řekl jsem, ale znělo to nějak jako pozdravujte pana primátora doktora Baxu. Otázka výchovy a jazyka byla ovšem jenom jednou stránkou velikého mlčího problému, který tak říkajíc rostl lidem pod rukama pačta. Tak například záhy se vynořila otázka, jak se má vlastně s mloky nakládat v ohledu, abychom tak řekli, spíše společenské nejštěl. V prvních téměř předhistorických letech mlčího věku to byly ovšem spolky pro ochranu zvířat, které se horlivě staraly o to, aby se s mloky nezacházelo krutě a nelidsky, díky jejich vytrvalým zákrokům se podařilo, že téměř všude přihlížely úřady k tomu, aby vůči mlokům byly dodržovány policejní a veterinářské předpisy platné pro jiný chovný dobytek pěle. Také zásadní odpůrci vivisekce podepsali mnoho protestů a peticí, aby bylo zakázáno provádět na živých mocích vědecké experimenty. V řadě států byl takový zákon skutečně vydán. Doporučuje se sukénka složená v záhybech plissé, která dobře sluší a dovoluje větší volnost pohybu. Pro krajiny tropické postačí zástěrka opatřená tkanicí k zavázání v pase, zhotovená ze zcela prosté prací látky, po případě ze starších částí vašeho obleku. Pomůžete tím ubohým mlokům, aby se při své práci v blízkosti lidí nemuseli ukazovat bez jakéhokoliv oděvu, což zajisté uráží jejich stud a dotýká se nemile každého slušného člověka, zejména pak každé ženy a matky. Podle všeho se tato akce nesetkala se žádoucím výsledkem. Není známo, že by se kdy moci uvolili nosit sukénky nebo zástěrky. Asi jim to pod vodou překáželo, nebo to na nich nechtělo držet. Když pak byli mloci odděleni od lidí prkenými ohradami, odpadly ovšem na obou stranách jakékoliv důvody ke studu nebo nemilým pocitům pajcák. Pokud se týče naší zmínky, že bylo třeba chránit mloky před různým obtěžováním, měli jsme na mysli hlavně psy, kteří se nikdy s mloky nesmířili a pronásledovali je zběsile i pod vodou. Nedbajíc se toho, že se jim zaněcovali v tlamě sliznice, když pokousali prchajícího mloka pačkač. Někdy se i mloci bránili a nejeden vzácný pes byl ubyt motikou nebo krumpáčem pačkač. Pokud mezi psy a mloky se vyvinulo trvalé, přímo smrtelné nepřátelství, které se nějak nezměnilo, naopak spíše zesílilo a prohloubilo zřízením ohrad mezi oběma pačkami. Ale to už tak bývá a nejenom u psů v Sky. Povážíme-li, že ty prkené ohrady lemovaly na celém světě víc než 300 000 kilometrů mořských břehů, dovedeme si představit. Kolik nabádavých a obecně prospěšných hesel se na ně vešlo. Avšak tyto chvályhodné soukromé iniciativy, které se snažily slušně a humánně upravit vztah lidské společnosti k mlokům, brzo nestačily. Bylo sice poměrně snadno zařadit salamandry, jak se říká, do výrobního procesu, ale daleko složitější a těžší se ukázalo přičlenit je nějakým způsobem k stávajícím společenským řádům. Konzervativnější lidé sice tvrdili, že tady není co mluvit o nějakých právních a veřejných problémech. Moci prý jsou prostě majetkem svého zaměstnavatele, který za ně ručí a odpovídá za případné škody, které by jeho moci způsobily. Přes svou nepochybnou inteligenci nejsou salamandři nic jiného než právní objekt, věc nebo statek a každé zvláštní zákonité opatření. Týkající se mloků bylo by prý rušivým zásahem do svatých práv soukromého vlastnictví.
Naproti tomu druhá strana namítala, že mloci jakožto bytosti inteligentní a do valné míry odpovědné mohou svévolně a nejrůznějším způsobem porušovat platné zákony. A já dehondal. Jak by přišel majitel mloků k tomu, aby nesl odpovědnost za případné přestupky, kterých se jeho salamandři dopustí? Takové riziko by nepochybně podlomilo soukromou podnikavost v oboru mlčích prací. V moři není plotu, říkalo se, mloky nemůžete uzavřít, abyste je měli pod dohledem. Přístavní úřad zaměstnával pracovní kolonu mloků. Ti se během doby tak rozmnožili, že už neměli v přístavu dost místa. I usadilo se několik půlčích kolonií na okolním pobřeží. Statkář B, k jehož pozemkům náležela část řečeného pobřeží, žádal, aby přístavní úřad vystěhoval své salamandry z jeho privátního břehu, jelikož tam má své koupaliště. Přístavní úřad namítal, že mu potom nic není, jakmile se mloci usadili na pozemcích stěžovatele, stali se jeho soukromým vlastnictvím. Zatímco se toto jednání přiměřeně protahovalo, počali mloci jednak z vrozeného pudu, jednak z pracovní horlivosti, která jim byla vštípena výchovou bez příslušného příkazu i povolení. Stavět hráze a přístavní nádrže na březích pana B, tu podal pan B na dotyčný úřad žalobu pro poškození svého majetku. V první instanci byla žaloba odmítnuta s odůvodněním, že majetek pana B nebyl těmi hrázemi poškozen, nýbrž zdokonalen, daňkem jisté. Druhá instance dala za pravdu žalující straně v tom, že nikdo není povinen trpět na svém pozemku chovná zvířata svého souseda a že přístavní úřad ručí za všechny škody mloky. Způsobené tak jako sedlák hradí škody, které sousedům přivodí jeho dobytek. Žalovaná strana ovšem namítala, že nemůže za salamandry ručit, protože je nemůže v moři uzavřít. Na to soudce prohlásil, že podle jeho mínění jest na škody způsobené mloky pohlížití podobně jako na škody způsobené slepicemi, které rovněž není možno uzavřít, protože dovedou létat. Zástupce přístavního úřadu se tázal, jakým způsobem má tedy jeho klient mloky vystěhovat nebo přimět k tomu, aby sami opustili soukromý břeh. Pana B. soudce odpověděl, že to není věcí soudu. Zástupce se tázal, jak by se ctihodný soudce díval na to, kdyby žalovaný úřad dal ty nežádoucí mloky vystřílet. Na to soudce odpověděl, že by to jako britský gentleman považoval za krajně nevhodný postup a mimo to zarušení honebního práva pana B. žalovaná strana je tedy povinna jednak vystěhovat mloky ze soukromého majetku žalobcova, jednak odčinit škody tamtéž způsobené hrázemi a regulací břehu, a sice tak, že uvede onen kus pobřeží v původní stav. Zástupce žalované strany položil potom otázku, smí-li se k tomu zbourání použít salamandru B. Soudce odpověděl, že podle jeho názoru nikoliv, pokud k tomu nesvolí žalobce, jehož choď si mloky oškliví a nemůže se koupat na břehu zamořeném salamandry. Žalovaná strana namítala, že bez mloků nemůže přece odklidit hráze postavené pod hladinou mořskou. Na to soudce prohlásil, že soud nechce a nemůže rozhodovat o podrobnostech technických. Soudy jsou tu proto, aby chránili majetková práva a ne, aby posuzovali, co je proveditelné a co kuska. Ne, Petře. Tím byla věc právně skončena. Není známo, jak se přístavní úřad dostal v této svízelné situace. Ale na celém případu se ukázalo, že mlčí otázku bude přece jenom nutno regulovat také novými prostředky právními. Pokud je známo, první zákony pro salamandry byly vydány ve Francii Age Aude. Paragraf 1. stanovil povinnosti mloků v případě mobilizace a války. Druhý zákon, zvaný Lex Deval, nařizoval mlokům, že se smějí usazovat jenom na těch místech pobřeží, která jim vykáže jejich majitel nebo příslušný departementální úřad. Třetí zákon vyslovil, že mloci jsou bezpodmínečně povinni uposlechnout všech policejních nařízení. V případě, že by tak neučinili, mají policejní úřady právo trestat je uzavřením na suchém a světlém místě nebo dokonce odnětím práce na delší dobu.